Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Milost našeho Pána Ježíše Krista Jánska Otcova i společenství svaté a tě s vámi se všem. Růžová barva na dnešním rouchu nám připomíná, že Velikonoce jsou na Otcově, jsou Kristu. A dnes zvlášť nám to připomene křest. A tak tady vítám vás všechny, ale především rodiče. A vás rodičů se ptám, jak se vaše dítě jmenuje? Nela. Nela Marie, myslím. Co pro své dítě žádáte? Chcete, aby vaše Nela Marie byla pokřtěna? Tím na sebe berete úkol, že ji budete vychovávat ve víře, že ji budete učit milovat Boha a blížně, jak nám to Pán Ježíš přikázal. Jste si to úkolu vědomi? A ty jsi k motrem, jsi připraven rodičům pomáhat tento úkol plnit? Nebo Marie, církev tě z radosti přijímá do svého společenství? Ve jménu tě označují křížem, znamením našeho Spasitele Ježíše Krista. Slyšeli jsme slovo Boží.
Oh.
Bohu. Slova svatého evangelia podle Jana. Sláva tobě, Pane. Ježíš uviděl cestou člověka, který byl v narození slepý. Plivl na zem, udělal ze své vlátu, potřel mu tím vlátem oči a řekl, jde se umýt v rybníku Siloé, to znamená poslaný. Šel tedy, umyl se a když se vrátil, viděl. Sousedé a ti, kteří ho dříve vídali žebrace, ptali, není to ten, který tu sedával a žebral? Jedni tvrdili, je to on. Jiní říkali, není, ale je mu podobný. On řekl, jsem to já. Přivedli toho bývalého slepce k farizeům. Ten den, kdy Ježíš udělal bláto, otevřel mu oči, byla zrovna sobot. Také farizové se ho znovu vyptávali, jak nabyl zrak. On jim odpověděl, přiložil mi na oči bláto, umyl jsem se a vidím. Někteří farizové říkali, ten člověk není od Boha, protože nezachovává sobotu. Jiní ale namítali, jak by mohl hříšný člověk dělat taková znamení. A nemohli se dohodnout. Znovu se tedy zeptali toho slepého, co ty o něm říkáš, když ti otevřel oči. On odpověděl, je to prorok. Řekli mu, v říších se celý narodila, ty nás jsi poučovat a vyhnali ho. Ježíš se dověděl, že ho vyhnali, vyhledal ho a řekl mu, věříš si na člověka? Odpověděl, a kdo je to, Pane, abych v něho uvěřil? Ježíš mu řekl, viděl jsem, je to ten, který s tebou mluví. Ona to řekl, věřím, Pane, a padl před ním na kolena. Slyšeli jsme slovo Boží. Chvála tobě, Kriste. Na celostátní setkání mládeže v Olomouci. Ale se svými bratři, děvčata a chlapci, mladí přátelé, před několika měsíci v mimořádném svatém roce milosrdenství jsem s mnohými z vás prožil světové dny mládeže s papežem Františkem v Krakově. Vím z vašich svědectví, že toto setkání se stalo důležitou zkušeností vašeho života i toho duchovního. Církev, společenství lidí, kteří uvěřili Kristu, může obohatit život každého člověka, neboť v ní přebývá a promlouvá s vámi budoucím. Vy mladí jste její důležitou součástí, neboť vaším prostřednictvím může evangelium přichází tam, kam se jim neustále obtížit. Nenadarmo vaši delegáti v minulých měsících během Fóra mládeže diskutovali téma evangelizace. Potěšilo mě, kolik odvahy vyčeně sobě nosíte. Je dobře, že současně vnímáte i různé okolnosti vnější vnitřní, které se snaží uhasit lidskou touhu po Bohu a odvahu o něm hovořit. Vzpomeňte na slova svatého otce Františka, která pronesla na světových dnech mládeže v Krakově. Hovořil o tom, že nemáte být bohovkou mládeže a vyzval vás od vrsa. Řekl tehdy, milí mladí, je mnoho těch, kteří vás nemají rádi a chtějí vás omámit, uspat, chtějí, abyste nebyli svobodní. Musíte bránit naši svobodu. Bůh nás ve, abychom byli politickými aktéry, myslícími lidmi a sociálními debatem. Podněce nás, abychom vymýšleli solidárnější ekonomiku. Dnešní svět vás žádá, abyste byli protagonisty dějin, abyste bránili svou důstojnost a nenechali o své budoucnosti rozhodovat druhé. Pán chce, aby se vaše ruce proměnily ve znamení pokoje, společenství a stvoření. Ježíš volá každého z vás, abyste v životě zanechali stopu, která poznamená dějiny. I při jiných příležitostech papež František upozorňuje, že je naše doba spletitá, podporuje neschopnost tolerance druhých, užívá různé druhy manipulace, včetně těch mediálních.
Mnozí lidé již vzdali úsilí hledat, poznávat a hájit pravdu a spokojí se s ponořením do konzumního prožívání života, který podporuje dnešní společnost. Nenadarmo se říká, že nejhorší nesvoboda je ta, kdy si zotročení není svého omezení bez vědomí. Orientovat se v zábavě, informací, udržet si schopnost kriticky myslet a přivádět druhé k setkání s Boží láskou, to vyžaduje velkou dávku námahy a odvahy. A druhá polovina toho poselství, milí mladí přátelé, právě prožíváme postní dobu. Postní doba je vlastně zápas. Je to zápas Ježíše Krista pro nás a za nás. Za každého z nás. Má mnohé paralely ve sportovní zápase, ale o něčem se diametrálně liší. Na rozdíl od sportovních klání zde jde o všechno. O Boha i o nás. O způsob, jak vítězit nad zlem, které stále pokouší. O naše základní životní postoje. O způsob našeho podílu na Kristově vítězství. O objevení lásky schopné dát životu nový rozměr. A tak vás prosím, scházejte se ve svých společenství. Společně se modlíte. Inspirujte svůj život slovy písma. Ale teď studujte učení církve. Přemýšlejte, diskutujte o něm, hledejte způsoby, jak ho uskutečnit v praxi. Vodítkem vám k tomu mohou být materiály, které připravuje sekce pro mládež, například kniha Křesťan ve víru světa, která shrnuje učení církve o lidské důstojnosti, rodině, společnosti, politice a ekonomii. Uprostřed společenství, ve kterém je přítomen sám Ježíš, dostanete odvahu hlásání evangelia a společně k tomu budete i dobré způsoby. Mimořádnou příležitostí, jak se navzájem povzbudit, je blížící se celostátní setkání mládeže v Olomouci, které se ponese v duchu Božího slova, nebojte se. Přijďte na ně a pozvěte své kamarády a kamarádky, o kterých víte, že mají zájem pomělo. Během setkání mládeže proběhne týden s rodinami. Z toho důvodu jsou na sobotu 19. srpna i vás tatínky a maminky spolu s vaším dětmi. Přijďte mezi mladé, ukažte jim svou přítomností, že je možné prožívat rodinný život, přijímat děti, radovat se ze vzájemné lásky. Spojíme se v modlitbě, aby se co nejvíce mladých lidí setkal v Olomouci s osobní láskou Ježíše Krista a prožilo, že církev jí má co nabídnout. Kéž mladí lidé pocítí blízkost Panny Marie, již slova Magnifica, budou provázet 3 následující světové dny mládeže. Milí mladí, těším se na setkání s vámi v sobotu před květnou neděli a pak na srpnové setkání s Olomouci. Milí diecézané, všem vám přijí požehnané postní dny a radost Kristova vítězství, k němuž se máme připojit. Děkuji za váš život sdíry, za vaše svědectví v dnešním světě. Ze srdce vám všechno. Váš biskup Vojtěch. Takže pozvání k jeho setkání, to 1. 8. už dubna v Brně a to další srpnu ukází na Olomouci. No a nyní, bratře, sestry, se těšíme z toho, že Bůh probouzí život člověka zde na zemi, že se narodila v rodině Prokešových Elam Marie a že bude jí pokřtěna. A těšíme se z toho, že právě skrze křest probouzí Bůh v člověku život věčný. Nejenom život, který skončí v prachu země, ale život, který směřuje do nebe. Tak budeme nyní svědky této události a společně s rodiči
vyjádříme svou vděčnost Bohu za toto bohatství, které nám svěřuje v našich rukou. Modleme se k našemu Pánu Ježíši Kristu za toto dítě, za sebe navzájem a za všechny dítě. A prosíme společně. Prosíme tě za rodiče Mutra, a tě věrně následuje, aby tomuto dítěti dával dobrý příklad. Prosíme tě, prosíme tě za rodinu, které dítě vyrůstá, ústaviče přebývá tvá láska. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosíme tě i za sebe, za všechny křesťany, obnov na lásce, citelně uvědomí křes. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosíme tě, Pane, za všechny lidi, jak mají účast na spáse, kterou si přinesl celému světu. Prosíme tě, vyslyš nás. Ale odpovídáme, oroduj za nás, svatá Maria, Matko Boží. Oroduj za nás. Svatý Josefe. Oroduj za nás. Svatý Jana Křtitele. Oroduj za nás. Svatý Petře a Pavle. Orodujte za nás. Všichni svatí a světnice Boží. Orodujte za nás. Všemohoucí věčný Bože, poslal jsi na svět vlastního syna, aby zničil moc ducha zla a vyvedl nás temno do tvého podivného světla. Skrze něho tě prosíme, vysvůj také toto dítě z viny, která od počátku tišické pokolení. Ať je Jela Marie chrámem tvé slávy a Duch Svatý jedný bytý na věky věku. Duch Svatý Kristus, náš Pána Spasitel, který žije a kraluje po všechny věky věku. Nebeský Otče, ty nám při křtu otevíráš bramy nového života a přijímáš nás za své syny. Požehnaný jsi Bože na věky. Ty ve svém synu Ježíši Kristu sjednocuješ všechny, kdo byli křtěni vodou a Duchem svatým, a byli tvým lidem. Požehnaný jsi Bože na věky. Ty vléváš do našeho srdce svou lásku svatého Ducha a dáváš nám svou svobodu a svůj mír. Požehnaný jsi Bože na věky. Ty posíláš křesťany, aby všem lidem radostně hlásali evangelium Krista. Požehnaný jsi Bože na věky. Požehnej tedy tuto vodu Bože, ať se z ní a z Ducha svatého narodí také tvá služebnice a Marie, vždyť církev za ní ručí svou vírou a ty křtem voláš jeho věčnému skrze Krista našeho Pána. Amen. Milí rodiče a kmutře, přinesli jste to do dítě ke křtu, aby se stalo dítětem Božím. Aby hřích neohrožil Boží život, který bude vašemu dítěti dán a který mě poroste, musíte před ním vydávat svědectví Kristu slovem učitelem. Když tedy podle své víry přijímáte tento úkol, rozpomeňte se na svůj křest, řekněte se hříchu a vyznejte víru v Krista Ježíše, neboť to je víra církve, a malé děti je možné přijít, když se církev za ně zaručí svou víru. Chcete žít ve svobodě dětí Božích a zříkáte se proto hříchu? Ano. Chcete, aby vás nikdy hřích neovládl a zříkáte se všeho, co k němu vede? Ano. Zříkáte se ducha zla a všeho, co působí a čím se píší? Ano. Dále vyznáváte si víru, každý za sebe odpovídá věří. Věříte Boha Otce všemohoucího, stvořitele nebe i země? Věřím. Věříte v Ježíše Krista, syna jeho jediného, Pána našeho? Jen se narodil z Panny Marie, byl ukřižován na pohřbu, vstal z mrtvých a sedí po pravici Otcově? Věřím. Věříte v Ducha svatého, svatou církev obecnou, společenství svatých, odpuštění hříchů, vzkříšení mrtvých a život věčný? Věřím. Tak věříme, tak věří církev a tuto víru vyznávám a ona je naší slávou Kristu Ježíši našem Pánu. My všichni jsme nyní s vámi vyznali víru celé církve, chcete, aby také vaše Ela Marie byla v této víře pokřtěna.
všemohoucí Bůh tě vysvobodil z říku, dá ti život z odjezdu z Ducha Svatého, přijal tě do společenství svého lidu, jako pomazal svého syna našeho Pána Ježíše Krista na kněze proroka a krále, označuje posvátným olejem temelem a patřičkem Kristu na věky. Učiň z tebe nového člověka, bílé rucha tě znamením této důstojnosti a rodiče a přátelé tě povzbuzují svědectvím slova života, abys tuto důstojnost uchoval neporušil na věky. Na církev za svět, za trpící, za nás přítomné a mocí dárce. Boží slovo vnáší světlo do našeho života, jako děti světla volíme v dění k Bohu našemu Otci. Upevňuj ve své pravdě život církve, aby byl světlem národů. Prosíme tě, vyslyš nás. Ukaž se světu ohroženému válkou a násilím, jako světlo, které vítězí nad zlobou a nesnáší milosti. Prosíme tě, vyslyš nás. Nauč nás ve tvém světle správně rozlišovat dobro a zlo. Prosíme tě, vyslyš nás. Uveď do radosti věčného světla naše zemřelé. Prosíme tě, vyslyš nás. Hezký Otče, ty jsi poslal svého syna, aby přemohl hřích na smrt. Kde všichni máme podíl na světle, to je života v Kristu, našem Pánu. Amen.
je to důstojné a spravedlivé. Pravdě důstojné a spravedlivé, dobré a spasitelné, svatý Otče všemohoucí, věčný Bože, abychom ti vždycky vzdávali díky skrze našeho Pána Ježíše Krista, neboť on je světlo, které přišlo na svět, aby ti, kdo v něho věří, nechodili v temnotách. Skrze něho jsme uzdraveni ze slepoty hříchu, skrze něho se ve křtu stáváme syny světla, a proto tě společně chválíme a se všemi nebeskými zástupy voláme. Společenství nás zde zhromážděných a že rodiče
touto události svěřují také své dítě do mateřských rukou církve. A tak také i budeme se společně modlit jménem Ave Maria také za
Bože, ty osvěcuješ každého člověka na tomto světě, osvěcuj naše srdce světlem své milosti, abychom vždy poznávali, co odpovídá tvé vůli a dovedli tě opravdově milovat skrze Krista našeho Pána. Amen. Amen. Tak co nás čeká v týdnu? Zítra je už svatá Oslepovicí, úterý křivá cesta pro dospělé v 8 hodin. Ve čtvrtek snou svatého Jakuba, v pátek je křivá cesta pro děti v 15 hodin. V sobotu ministranský turnaj Havličkova škola Moravské Budějovice. Propozice přemošlu dnes podrobnější program. A příští neděle pátá pustní. A nezapomeňte, že za týden je 15 hodin křivá cesta. To si připomínáme všechny oběti z vůle a násilí v minulém století a v jiných dobách. A je to také zvlášť připomínka našeho polského rodáka Jaroslava Šlezinka, který také zobrazil ty události křižové cesty a také k ním napsal texty, jaké tady máme prezbytáři, také připomenuté v originální ostrov, kde byl vězněn. Chtěl jsem ještě připomenout, že zákristí je seznám na autobus, na to setkání s otcem biskupem mládeže, to je teď v tom dubnu, 8. dubna, je to sobota, a program je tam na celý den, takže napište se tak jako do té Olomouce, potom do té Olomouce, v čase prázdnin, tak můžete jít jako, jít jako rodiče s dětma. Děti odevzdáte se biskupovi, on je tam polepší a vy si můžete udělat tam nějaký špací po Brně. Takže napište tam seznam, abychom do neděle mohli vidět, jestli máme objednat autobusy 3 nebo bude stačit 1. Oni jeli křižovatky, takže byl jeden autobus. Měli by zájem také další jako přisednout v Moravské Budějovicích a v Jaroměřicích, takže je třeba, abyste reagovali do týdne. Slyšeli jsme dnes, bratři a sestry, evangelium o tom slepci. Člověk se narodí slepý, říká se slepý jak kotě, že? Vůči čemu je slepý? Vůči Bohu. Nemá totiž víru. Ta víra se probouzí výchovou. Takže světlo, které je pro každého důležité, to je světlo víry. Potom druhá věc, plynoucí z toho evangelia, je, že člověk je zahleděný do tohle světa. A Pán Ježíš, aby ti ukázal, do čeho tak hledíš, tak plásne tomu slepci bláto na oči a řekne, podívej se, jak se ten cítíš. A on, když se umí, zbav se tady toho zahleděnosti do toho bláta. Pamatuj, že si brak a brak se obrátíš, nebuď tak hloupý. A to umytí, to je vlastně osvícení, to je prostředí, to je událost křtu, kterou obnovujeme svátostí směření. Těšíme se, bratři a sestry, z toho, že se blíží Velikonoce, že můžeme se připravit na oslavu Krista vzkříšeného v nás a mezi námi. Vybral jsme si k tomu požehnání. Zlení Bože na prosby svých věřících. Posiluj je, když ve své křehkosti procházejí temnotami tohoto světa. Stále oživuj si světlem a udělím, aby vysvobození ode všeho zla dosáhli nejvyššího dobra skrze Krista našeho Pána. Amen. Požehnej vás všemohoucí Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Amen. Jděte ve jménu Páně. Amen.